vás samotného, nikoli jako herče, ale jako Maroše Kramára. Prostě politika zajímá, láká. Je to tak? Já bych radši, kdyby mě nemusela zajímat a vůbec by mě nelákala. Kdyby, kdyby byla jako by to tak kolem nás šlo a my bychom si tady žili hezky a měli se rádi a všichni vydělávali. Ale to a... není nikde. Víte. Já vím, že to není nikde, ale, ale, tady je opravdu ta politika trošku taková pokřivená a on to vlastně tenhle pán, o kterým jsme mluvili, nastartoval, že se dali ty amnestie a vlastně nebyl potrestaný nějaký čin a ono to pokračuje. A, a oni, ti další politikové, nějak e, nabrali odvahu a čím víc se netrestá, tak tím víc nabírají odvahu a dělají si opravdu, co chtějí. A je to až, až zarážející, jak, jak jsou seberovní a, a mají pocit, že se jim nemůže v životě nic stát, protože je zvolili. Nás zvolili. Vy... To je běžně. Oni říkají, my jsme zvoleni, tak co chcete? Proč vlastně chodíte do ulic? My jsme, nás zvolila většina, tak co my můžeme? my můžeme všechno. A to je takový pokřivený hmm. a je podle mě to nastartovalo po ty revoluci, protože ten komunismus byl úplně blbej, že jo? To tam, tam, jako mohli oni všechno a nikdo jiný nic. Tam to bylo daný zákonem a ústavou, jakože jedna strana o to. Ale teď je svoboda, oni nejsou potomkové Carů nebo králu, nebo já ale šlechty nějaký. Oni jsou opravdu zvolení z nás, normálních lidí. Takže by rozhodl, se měli nechomství. chovat normálně. A já nevím, proč nechovají se tak. Ale jak si vysvětlujete, že i když se podle vás nechovají normálně, tak je ti lidé volí? No, o tom jsme se bavili na začátku, že nás obklopují hrozně, hrozně, hrozně moc hloupých lidí. <laughs> Já bych je teda nechcel, nechtěl házet všechny, ale, ale oni opravdu hrozně lidi hmm neumíčí, číst mezi řádky, nebo ne, ne, nedívá se na, na ty činy, spíš poslouká jenom ten populismus, takový to, to slibování, nebo ty karafiátky na mrdžinu. Prostě takový, nesmí ty balíčky záchrany nebo co, ale já, já chci si rozhodovat sám o sobě, já nechci čekat na balíček, já si chci vydělat peníze, abych mohl uživit rodinu a, a svobodně si rozhodnout, co chci dělat. Ne, aby mě to government nebo ty papaláši nějaký tady nařídili. A co je v té výzvě, hněvám se. No tak tohle asi, co jsem řekl. V kostce. <laughs> v kostce ale... ale řekněte, nenapadlo vás někdy, když neustále chcete něco posouvat dopředu, jak jste řekl, tak nikdy vás ani stínem nenapadlo, že by bylo třeba dobrý sám, dobré sám jít do politiky? Jo, oni to říkají. Oni mě dokonce, i ti, co, co, co je kritizují, jako řvou, co tady vykřikuje ten gramar, tak ať si založí stranu, nebo jde do politiky, když něco chce. Ale e, já nejsem politik, já, já, už mě volali do politiky, opozice hodně, mě. mě nabízeli různé věci a, a, a co, ale... ale a to by mě zajímalo, co vám zajíma, co vám nabízeli, když vás lákali do politiky? Tak... Co se nabízí takhle? No, co se nabízí, se různé věci, nabízí se posty, nabízí se ministerstva, nabízí se cokoliv. To vám nabízí, no že jo? Ale, ale já nechci do politiky. Jak chci dělat divadlo, mě baví divadlo, mě baví film, mě to nebaví dělat politiku. Znamená... Ať politiku dělají opravdu ti, co tomu rozumí. Já tomu až tak nerozumím, já jenom je selským rozumem. Se na to dívám a přemýšlím. A vím, že to je špatně, ale já nejsem politik, já nejsem ekonom. Uh, já, já bych to nevěděl jako vymyslet, jak by to Máte opravdu Máte pocit, mělo že Václav Havel byl politik nebo ekonom? Uh, to je to přece nic neznamená, co jste teď. Důležité okay. je, co Ale budete. Musíma, ono vás to musí... Nějakým způsobem naplňovat, bavit, musíte mít tu povahu na to, že, že chcete dělat něco, že budete rozhodovat o hodně lidech, hmm. že budete vedoucí a že budete mít moc. A, a musí vás to naplňovat. Po, po revoluci bylo podle mě největší problém bylo, najít ty lidi, co by to chtěli dělat. Já jsem se to zažil i v tom národe, že byla revoluce, teď jsme to zvrhli a konečně jsme byli šťastní. A teď přišlo, no a teď kdo bude tím šéfem, kdo bude ředitel, kdo to bude řídit, kdo bude. A teď všichni ti talentovaní řekli, no já ne, já chci hrát. A z, opět nastalo takový to, jako kdo bude dělat ty funkce. A to musíte mít na funkci, musíte mít povahu. Musí vás to bavit. Ale když máte na to povahu, ale máte i rozum a trošku to srdíčko, tak může z vás být dobrý funkcionář. Když jste netalentovaný a berete tu funkci jenom proto, že jste netalentovaný, ale můžete něco získat díky té funkci, tak je to špatně. Rozumím. Čili vás veřejná hmm. funkce politika prostě neláká a říkáte tomu e, nikdy? Nevím. Nikdy. On z... nevěří, nevím. Nikdy nevíte, co bude, ale je, je pravda, tak. že bych, byl jsem trošku jako na vážkách už posledně, byl jsem nakřáplej, že bych do toho možná i šel. Ale zase jsem si to pak rozmyslel, protože jsem viděl, jak, jak ty lidi, jak ty trolové, jak to manipuluje, jak, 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 vás, jak vás začnou očernovat, jak vám začnou psát blbiny, jak, jak si na, na vás začínají vymýšlet, hmm. jak vás špíní. A já, jako já, já to... Prostě mě to jako mentálně hrozně mě to vadí.